Tak dobrý den dneska na kanále YouTube, na kanále Robert a Petr Šach. Já jsem Petr Koutný a pojďme se podívat na nové pastičky, finti, finti, fintičky. A začínáme karokanem. Proč je to důležité se na to podívat, anebo dobré? Protože nejenom, že můžete překvapit vašeho soupeře, ale pozor, nevíte kdy nějakou takovou fintičku na vás váš soupeř si připraví. Pojďme se podívat na karokan. Na panův útok, kdy to vezmeme na D5 a zahrajeme tah C4, soupeř dá do hry dva jezdce. Pozor, tahle ta finta funguje, když nemá černý zahraný tah E6, ale právě dává do hry dva jezdce a my můžeme zahrát tah střelec na G5. Teďka to vypadá, jako bychom neměli svůj den, protože přeci co může být špatného na tahu dáma na B6. A to je přesně, co chceme vidět. Připomíná mi to pohádku o perníkové chaloupce, kdy Baba Jaga už si sedá na tu lopatu, otevřená pec a jenom se ptáme té stařenky, jestli si sedne na lopatu čelem vzad anebo čelem vpřed. Je to úplně jedno, protože tady už je všechno připraveno a čekáme na ten správný okamžik. Přichází teď. Vezmeme na D5. Ten černý nechce vzít na D4 pro E3 a myslím si, že dává smysl vzít dáma B2. Samozřejmě mi napadá jezdce, on napadá jezdce. Teďka je všechno v pořádku. Je to v pořádku, protože ta Baba Jaga už tam sedí a po tahu výšce 1 už jsme pravděpodobně vyhráli. Černý ještě by mohl jezdit na D8, nebo jezdit na D8, ale tohle to opravdu nikoho nenapadne. Jezdit na A5 je hnedka šach dáma A4 a vezmeme si jezdce. Vzít na D4 nepomůže, protože vezmeme a hlavně střelec si pochránil věžku, takže to je figurka víc. Dává smysl, že ten černý půjde na B4 a teďka už jenom tu Babu Jagu tam šupneme, tam jezdec na A4. Dáma je chycená nebo přichází černý minimálně o figurku. To je úplně jedno, protože černý se může tady vzdát. Dáma A2 nebo dáma A3. Takže dáme si třeba dáma A3. Věžce 3. Když teďka přijde dáma A2, tak to bude stejná varianta. Když teďka přijde záchrana jezdec na D3, tak samozřejmě přijde střelec na D3. A je to o figurku víc. To nepomohlo. Když přijde jezdec na C2, tak přijde dáma C2, je to zase o figurku víc. A ještě se hrozbou třeba věžce 8, třeba takto. To nepomůže, takže vidíte, že tady už nepomůže nic a černý vezme dáma A2. Střelec na C4, není tam moc políček než dáma A3, věžce 3. No a teďka se ten černý může zase pokusit vykoupit tím jezdcem, ale bohužel nepomůže. Na D3 vezmem, samozřejmě dáma A1 je to stejný jako v naší partii, protože když to vezme hnedka a nebude zdržovat, tak dáme střelec na B5 a máme pěknou večeři, protože jsme vyhráli dámu, vyhráli partii a možná jsme si zahráli pohádku o perníkové chaloupce. Tak to vypadá, když nám soupeř sedne na lopatu. Doufám, že se vám tahle ta ukázka líbila a pojďme se podívat na další karokan. Karokan je samozřejmě bezpečné zahájení, ale někdy se může stát nehoda a třeba tahle ta fintička není úplně hloupá. Zahrát střelec na E3. Někdy to vypadá, že by ten černý mohl zahrát dáma A5 a třeba E5, E6, střelec na B4. To vypadá jako dobrý plán. A my můžeme teďka za sebe udělat otesánka takového slabšího hráče a zahrát střelec na D2. Samozřejmě tohle to není to nejlepší, co můžeme v našich šachových partích hrát. Hlavně proto, že na D4 je zdarma pěšec a já se přiznám, že kdybych byl černým, tak bych si ho vzal. Prostě zadarmo pěšec, soupeř ještě hraje takové divné tahy, prostě vezmu si ho. A to je přesně to, co chceme vidět. Opravdu to spadlo a je to tady. Jezdec na B5, garde, a napadáme tohoto jezdce. Je úplně jedno, jestli půjde dáma na B6 nebo na dáma na D8, protože dobereme jezdce na D4 a černý ho dobere. Takže vezmeme a dáma A4 a vyhráli jsme. Když půjde dáma na D7, tak jsme vyhráli dámu.
To je jasný bod. Když půjde střelec na D7, tak jsme dámu taky vyhráli šachem na F7. To bylo docela lehký. No a když bude soupeř trošku zdržovat, tak si dáme velkou rošádu a už nebude zdržovat. Tady už to bude taky rychlý a tady se ten černý může vzdát. Doufám, že se mnou souhlasíte. A doufám, že se jdeme podívat na další variantu. Francouzská obrana. Takže pro každého, kdo hraje francouzskou bílýma nebo černýma, ať zpozorní, protože tohleto se opravdu hrává B6. A je to hodně pěkný, když teďka ten černý nebude pozorný dva tahy a zahraje střelec na B7 a vezme na F6, ještě může vzít G krát F6. Když to vezme dámou, tak jsme vyhráli. Vyhráli jsme dámu. Po tahu střelec na G5. Samozřejmě ten černý vezme na F3. A hlavně, my si nevezmeme na F3 střelce, protože my chceme vyhrát dámu. A zahráme pěkně dáma D2. Černá dáma nemá žádný jiný tah, než vzít na D4. Ale to nepomůže a zase to je jako v perníkové chaloupce. Šach na B5 a je tam. Protože jsme vyhráli dámu, samozřejmě jsme vyhráli partii a tohleto je docela pěkná pastička. Doufám, že ji na někoho vyzkoušíte. Určitě vám přeju, abyste zažili tu radost, když vám soupeř do toho vběhne a už vidíte, jak si sedá na tu lopatu a jak už jenom už duchnete do pece. Pojďme na tohleto. Tohleto je takové často nepříjemné pro toho černýho. Bílý může hrát cokoliv. Ale ne cokoliv, právě se to může stát taková nehoda tady. Zatím teorie. Malá rošáda, kůň C3, dáma A4, blá, blá, blá. Když ten bílý zahraje jezdec na D2, tak jsme vyhráli. A budeme se smát my, když vezme na F2. A jo, když nevezme bílý na F2 střelce, má opěšce míň a prohrává za chviličku. Když ho vezme, prohrává dříve šach na G4. No a teďka co má hrát? Když půjde na F1, dostane šach. Ono je to už asi jedno. Když půjde na G1, dostane mat. Dáma B6, dáma F2, tomu asi nezabrání. No a tak si může říct, že půjde král E1. Přeci má bílý figuru víc. No jo? A co kdyby ten bílý přišel o dámu? Nevěříte? Má garde. Jaké má políčko ta dáma? Dáma může jenom na A4. Tak jo. A teďka kam ta dáma může? Na A3 a nebo na B4. A my dáme vždycky šach na C2. Takže ať si to ukážeme. Dáma B4, šach na C2 a dáma A3. Samozřejmě jasná výhra a pěkná fintička, která možná otráví vašeho soupeře a sám si za to může, protože neviděl tohleto video. Doufám, že vy to nebudete. Pojďme na další pěknou. Tohleto vypadá jako hodně známá past, ale třeba já jsem mu vůbec neznal. Normálně výměný dámský gambit. Hlavní varianta, teďka ten bílý šikovně ustoupí na F4. No a hraju se standardní tahy. Teďka ten černý může udělat velký omyl, když si bude myslet, že vymění tohoto střelce, nebo že získá výhodu dvou střelců, přeci kůň H5 a co se stane a se stane, vezmu si střelce. Ale když to udělá a je dobré se tady dívat na toho soupeře, jak o tom přemýšlí a jak neví a když to zahraje, tak s radostí mu řeknete děkuju. Děkuju po tahu jezdec bere D5. Wow, to je pěšec víc. Když vezmete jezdce, samozřejmě střelec na C7. To už není pěšec, to je dáma. No a když se stane cokoliv jiného, třeba tohleto, máte o pěšce víc, žádná kompenzace a určitě jste na pokraji výhry přímo ze zahájení a díky tomuto videu. Tak jo, dobré si to zapamatovat. Další. D4, D5, C4, kuň C6, kuň C3, kuň F6 a střelec na G4. Wow, nepříjemný čigorin. Kdo má rád čigorina? Je to takový taktický a chaotický. Sám to mám rád černýma, přiznávám. A neznal jsem tuhletu variantu. Takže já jsem se trošku naučil E4. Není teďka dobré vzít na C3.
Protože to je takový Greenfield, kde hlavní plán je C5, ale tady právě zavazí tento jezdec. Takže tohle je příšerná pozice v Greenfieldově obraně s koněm na C6, proto po E4 jezdec na B6. D5. Jezdec E5. Máme o figuru víc. Vezmeme. A je to pěkný. Vezmeme na D1. C6. Vezmeme. A co teďka hrát? Když dáte A6, tak dáme C7. A pak se podíváme, kde má víc materiálu. Takže to asi ne. Pojďme zpátky. Teďka dáma C7. Dáma C7. Vezme na B7. No a mat na F7. Tomu říkám příjemný čigorin a příjemná finta, která doufám, že se vám taky líbila. A pozor na to, opravdu nevíte, kdy to na vás soupeři vyzkouší. A dáme si ještě jednu. D4, D5, C4, C6. Pojďme na slovanskou. Dáma na B3. Můžeme soupeře vyzkoušet v této variantě. Dáma na B6 dává smysl. Vezmem. Není dobré vzít teďka na D5, protože vezme dáma B6 a soupeř má strašné pěšce. Proto dáma B3 dává smysl a teďka možná ten černý vezme jezdce na B1. Říká si, wow, přeci takový špatní pěšci, to je radost hrát. My ho překvapíme, když vezmeme na C6 a nevezmeme si střelce na B1. Asi ten černý ustoupí střelcem. A dohrál, protože máme tady krásnou fintičku, věž bere A7. Buď vyhrajeme věžku, anebo vyhrajeme dámu. Stáhem C7 ten černý nemá šanci jakkoliv toho bílého zastavit, aby si postavil dámu. Třeba takto. Tak podívám se, jestli nás čeká ještě něco jiného. Nečeká. Jsme na konci, jsme na začátku, tak jo, doufám, že se vám líbily tyhle ty pastičky, doufám, že nějakou vyzkoušíte, doufám, že to žádné nespadnete a že vám to přinese nějakou radost. Tak jo, to je pro dnešek všechno, děkuji za každý komentář, like, odběr a potkáme se určitě někdy příště. Mějte se fantasticky a ať vás šachy baví. Čau.